zaplavuje psychicky. Vidí hřiště, už vidí obrany, vím. Tam štěká do stropu, ale. Štěká do stropu, Já ho štěká nevidím, já vidím jenom, strope. že jsou tam otevřené dveře. Štěká do stropu. Tak chce vyvětrat asi, nebo zapnout tu klimatizaci. Prdnul, tak štěká jak to. Ale opravdu, když jsem musel zamtat tvoje granule, a on přiběh a normálně do nich šel, ty vole, přesto, jak cítí to asi, víš, ty a opravdu mu to chutná. Jo, smakuje. Co to má tu takhle? To je soková jednička. Jako tady potom vypadá jako celkem dobře, ale jinak. A co máš? Poseru. To jsem měl já, Josera. Ne, tu nemá. To je rozdíl. Nutrago. To jenom měl průjem. No to jo, ty jsem taky zkoušela, tu mě doporučil někdo, že to má na ovčáka, když tam tak třeba na ovčáka zkusím dělat. S tím krmím, ovčák se vede všechno, že jo, si vzpomeň, to jsme čím jsme krmili. Ale i jak jste jeráky, jako ta Petra Hubená, tam má i na výstavě. Vemena jsme mu vařili. Taky jsme To jste taky brali. Taky. Pačrot pejskařský. Taky. Ty vole, to byla kaše, A vole. když jsme jeli na tábor, tak tam měl vždycky někdo službu a vařil tam to. No. Teď jak odbal. Ty balony? Tyhle, já dám dneska Rambovi nebo Gastonovi Koustovi se s tou poserou, jo. Vemena. To byl smrad. Extra smrad. Vemena. No jo, já jsem to vemeno nebrala, ale jim to se bralo na cvičák vemeno. Jsme brali.